Irena Drvňáková je 24letá matka tří malých dcer, která v červenci loňského roku zachránila 5 lidí z havarovaného auta, které dostalo na nedaleké silnici smyk a sjelo do rybníka, kde skončilo v 2metrové hloubce tak, že mu byla vidět jen část střechy. Tak já ještě zaběhu chtěla zavolat záchranku a když jsem doběhla, tak jsem prostě pustila kočáry, telefon a hned jsem skákala do vody. Pomohla jsem prvně tý holce, no a hned jsem se potopila do toho okýnka, vytáhla jsem toho prvního kluka. Ten byl bezvědomý, tak jsem se ho snažila probrat a držela jsem ho jako na ramenu hlavu, aby se neutopil. No na to naměřovali, že tam je ještě malá holka, no já myslela, že dítě. Tak jsem toho kluka povytáhla jako za kapsy a dala jsem ho hned na střechu. A ty jsme šáhali pod tý holce a jsem čapla od tý vlasy, jsem cítila, tak jsem ji vytáhla a ta byla zaklíněná. Takže to jsme vytáhnout nemohli. No a na to mi vlastně přišel pomoc pan Červenka, ten už byl ve vodě a ten mi pomohl vlastně ze vším už.